Na zdarec, psychiatrici. Pojďte se vidět tento díos, tak všechno víte. Nicméně, já teď mám ve scénáři být hodný, milý a už se nemůžu rozčilovat. Takže kdo? Kdo mě vytočí, tak dostane nějaký bonus, třeba krabičku cigaret navíc. Ale já se nechám vytočit. Tak, mládeži, budeme se přesouvat, jako by mi ještě každý dostane dárek od fanoušků, každý karton cigaret domů. Domů. No, dobrý, no. Plus, jste neodjeli, ale. Jestli mají na tebe telefon, tak tě vytočím. Plus, vám koupím samozřejmě cigarety na cestu, mají na ostě, na omezeně. Takže můžete konzumovat ti, odpočívat. Případně budeme chodit často na záchod, ať to máme nějak, víš co, ať to dáme, či v čistotě nějaké. Ale když se nepovede, tak se nepovede. Tak. Ne, tak jestli to je daleko, tak to se nepovede. A myslím si, že fakt to bylo psycho. A tato výprava bude v dějinách YouTube lidstva. A myslím si, že máte všichni zážitek, až teda Naladnička, ten asi zítra úplně nebude vědět, kde byl. Varuška to určitě bude vědět, a Vituška taky bude vědět, ne? Vzpomínáš na to dobré? Budeš na to vzpomínat dobré? Jo. Co? Ale já jsem ještě nikam nedojel. Pátky, jo? To ještě... Ještě to nemáme úplně... Kafíčko máme, všechno máme, vínečka, cigaretky, čínský polívky. Já vím, kde jsme. Já. Jo, vidím to na autě, Hrvatska. Na co? Chorvatsku. Čekujeme, a ty se dojdeláš. Tak, ještě ti dám, Ladičku, zkus to nějak jak by nestratit, dám ti ještě jedny cigarety. Okay. Jsou asi tři čtvrty, já jsem ti už taky jednou vzal. Já už, nebo někde jsem je našel, já už nevím, ty cigarety. Zapalovači, abyste tam měli prostě nějak, už to vymyslíme. Dva nebo kolik. Tak když taky si, Ladičku. Ale ještě ty už to nevíš? No už nevím, kdo má co. Vajnost tam máš připravený. Marš, co ještě dám, taky možná jedny celý, ať to netrápíme se. Jo, ještě mám taky jedny celý, Jituška má celý, já už mám teda navigaci 669 km, je to teda do Brna, pojďme přes Brno, to znamená plus nějakých 140, takže to je jenom 800 km, přes Brno to je kratší, výbosové, jo. Takže tady mám ještě teda nějaký cigaret, to si dám, už to mám zadáno, 669, do Brno. Takže momentos, takže vlastně vidíme každý úplně celou krabičku. Nevím teda, jestli Jituška, už to nemám tam dát tašku, takže... Jestli Jituška si nechá pod nohama tu tašku, nebo jí dát do té uličky, by to ještě šlo. Jak je ta řadící páka tam dozadu, víš? Tak jo, ještě máš se jedný mávorka? Děkuju. Tak, nemáš zač. A až budete připraveni, děti moje, tak se pomalinku budeme sbírat a pojedeme směr... Můžeme sebrat třeba hned. Tak do kursu a půjdeme, jo? Směr ale kam? Kam jsi třeba chtěl jít teď? No, já ani nevím, kde jsme, ty mám, jo? Tak půjdeme do Polabin. Z krku do Polabin. Ani Jituško, Maruško, jen takový detail, já jsem ještě nevzal klíče. Takže já jsem si ještě neodhlásil. No vidíš, hoď to, že já počkej, a nemám se. Nemám se nechat klíče, pak se můžeme přijet za rok, máme klíče. Tak já jdu ještě za klíče, nevím teda, jestli tam bude pokud kontrolovat, ale myslím si, pokud se bude kontrolovat, tak tam není. Co? Bi, tupi, pupi. Můžu říct, že byli velice přátelský friendly, děkovali, thank you very much, skoro se klaněli. Pokoji nechtěli ani kontrolovat. Takže pohoda a opravdu tady bylo pěkně. Děkovali, všichni děkovali, jak majitel, servírka, ale fakt jakoby z toho měli, jakože fakt upřímně děkovali za, že jsme tady prostě byli. Jo. Pokoji kontrolovat nepotřebujou a fakt obrovský příjemný. Ne, že pokud že nekontrolovali, takže už můžeme jet. Jo, ale byli fakt jakoby přátelský a i ten šéf všichni v pohodě. A my jsme tady neudělali ostudu, ale... Těžko to zamiloval, já jsem říkal, že tu mám já, ten majitel, nevadí. Tak jsem udělal. Tady neudělali žádnou ostudu. Co pojď pán Bůh. To bylo sranda. 669 km. 69, Jituško, 69, ty mě pokoušíš. Jo, a pak teda, kdo by se chtěl tady na začátku výpravy, takže můžeme se tady, kdybychom se chtěli, budeme se nějak líbat po cestě, Jituško. Jsem se líbat? Kde se chce navodnit? Jitíško, to má od toho, od dýho. A vy mě Anžina... Chceš taky malinko se? Anko, a vy mě Anžina zabila pak. No vem si to, tak asi na sáky si. No to je paráda. Tyjo, to budeš vonět, jo, krásně. Anžičko, to taky. Pekný, co ty by dál nějaká kučanta po cestě? Stopařka? Mě by se lekly ryby. Tak, jo, ryby? Tyjo. Ryby? Jo. Ryby? Poním ti? Poním ale ty jsi tady na rybáře nezahrál. Ještě ne, ale vidím tady si mohle to kolečko. Se budeš muset vrátit. Krásně, děkujeme, to je od Dýho, to je od Dýho. To mi dal dárek na cestu. Od jakého Dýho? Stanleyho. Od
To máš z popelnice. No to je jasný. Paračka. Vytyško, a je tady něco, co není z popelnice? Ty brejle, ty mám tady se kdy. Láďa se chtěl podívat do popelnice, tady nikde. No hodíme ještě v okoko, když bude, tak hodíme v okoko. Když hodíme, tak můžeme hodit popelnici. Jasně. Tak ještě máme, Vytyško, úplně poslední. Že no. Musíme připoutat. Já vím, že to no. Jo. Slušte, na mě hodná připoutá se bez okouku. Ty seš kočanda nejlepší, ať jdem nám do dírky. Vždycky musí být do dírky. Tak, dírka. Do kery. Napadlo by tě jest takovým bláznem někam? Někdy? Perfect. A bylo tady pěkně, jako je máme za chvíli. Ale že to může, že je dost divoký, jako to se nedají. To je moje divočina. No to ale ono to je opravdu hodně divoký. Je to hodně divoký. Není ledový jako v lednu, rozumíš? Ale není ledový, ale ona tě normálně hodí, letíš jak hedrovej panák, no. To bych myslíš, že Jituška, a mě taky letíš, hodilo. Mě to taky hodilo. Jsme letěli oba a doopravdu. Jděte vlevo. Poslední závěr. Děkujeme, moře, bye bye. Máme to zamlžené, musíme se odmlžit. To znamená, že teď 5 minut nikdo nebude dýchat a po 5 minutách se všichni nadechneme z plných plic. Polie. Tak my jdeme stále Dallas, nicméně můžu říct, že autíčko Felicie zatím jde krásně a žádná porucha. Pačkovaný. Tak. No. Moravský. Takže chválíme Milanose, Krumlováky, jo. Že jo. A to je má chybu vůbec. Možná tam bude asi jedna flaštička, ono se to vyžádalo, Jituško. To je jedno, ale to je normálně, lahoda. Jo. No. Lahodné? My jsme jezdili před 20 lety. Takže je to pačku. My jsme jezdili na Moravu a to. Lahodné. To je místa, kde tam nám prodávali prostě kvalitu. No, jasně to, ale to je masakr, to já musím. 19. říkal, že přijede. Jo, přiveze vínečka. Je přijede. Ale vínečku přiveze. Taky no, já to pamatuju. Celou káru. No, tak má to 300 kiláků. A ty se udělal. Ještě tady máme výhled dost. Samozřejmě nicméně jsme se po dlouhé debatě a dohodování dohodli, že vlastně dneska je co, Vytuško? Sobota. Tak, ale myslel si, že je třeba co středa, víš, že to se nezdá. Jak to letí jako smetí, to není možné. Ten život a ten čas. Možný, ale víď? Tady jsme byli dvě noci. Ano, správně. Jednu noc jsme chrápali v autě, nebo ty venku. A jednu Krumlováci. Tak, no. Pravdu. No. To je, viď, to letí. Tak já jsem chtěl na to, že moře, ty tady není, to nevadí. Ale my vlastně jdeme teď jinou cestou. Takže pojedeme jinudí, ale rychlejí. Aktuálně jsme Soliné. A takových menších vesniček, kde vlastně se můžete ubytovat, zřejmě bude vícero. Ne, zřejmě, ale určitě. Takže teď vidíte opět další vestička, přímořská. Jak se jmenuje Aleši teda? Tohle? Hradec Králové. Hradec, no. Okay, já myslím, kousek jsme, no. Kdybych třeba pak chtěl hodit rychlosti na vazbičku, tak tě tam můžu jakoby vyťuknout. Ne, do Blázince, tam no, jenom jo, jedno místo. To je pak Havičku bro. Tak vidíte to, že prostě opravdu toho je tak vícero a jsou dál. A ještě další pohledos, teď jsme aktuálně Žičiči. Čičiči. Mezi chlapama za píči. Děkuji na shledanou. No, trošku máme zatím provoz, takže uvidíme, co mi vlastně říkal ten chlapák, co tam byl u Milanose, ten fanoušek, že nejhorší to je v neděli ráno, to vím, to se všichni vracejí v neděli ráno. Ale v sobotu jakože ráno, jakože všichni jdou tam. Nebo že by už někdo zpátky. Nejlepší být v sobotu v noci. Nejsi mi to dáme, znáš bolest. Nevidíme, jestli to je mýto, protože tady je fakt kolona a je možné, že lidi už vodí, že je v sobotu kvůli počasí. Je možné. Teď? Počasí je takový naprt, ale to može. Luxus? A nás hází normálně jak... Zpátky? Na skálu? Jak... Hadrový panáky? Jak loutky, kdyby jsme byli. No. A druhý panáci. No. Tak konečně jedeme, takže uvidíme se mi mít to. Žralka jsme tam nepotkali, víš? Ne. To je dobře. To musíme až spolu do Egypta. No to ani chvíli.
A 13. Takže lidé, to je kryváč, který je teda teď 400 metrů. Doufejme, že to nebude na dlouho, vlastně všude takhle. Kruháč jsme tady projeli, ale opět jedeme kolonou, takže co se dá udělat. Takže tak to vypadá a musím se dostat na nějakou hlavní silnici. Velká voda. Jsme kolony stále pokračují. Je tam různé cedulose nápisy a česky tam bylo napsáno, nebo československy, volný průjezd. Takže něco, kde je volný průjezd. A takhle, hele, tady máme zelenou a teď budeme přes ten obrovský most, který vy jste neviděli, protože bylo tma. A je to vlastně z krku a potom tam je ta rdějka. Se můžeme dát klidně, lidé. Vypadá to krásně, člověče. Do rieky. A teď půjdeme po tom obrovském mostě, který vlastně spojuje pevninu, to je, my jsme byli na ostrově. Tak počkej, vyčistím ještě čočkos. Kudy, tudy. Tak, teď jsme tady opět v koloně a až samozřejmě bude něco najsovního, tak vám to ještě přineseme. Že ne každý byl na ostrově. Vládičku, jaký? No, v tom krku. Správně. A ty sami dále. Takže sledujte, takhle se jde přes ten most. Jo. Los Mostos. Je to jak Labe. A ty seduj dále. Tak a vlastně tento most pokračuje stále dále. Tady byla taková další pevninka a další most. Nebo ten most furt pokračuje takhle. A před námi již je pevnina, která se jmenuje jak Ládičku. A Apeninský poloostrov. Přesně. Děkujeme, nashledanou. Opouštíme ostrov Apeninský poloostrov a vlastně teď tady je mýto, které ale země je prý. Takže teď ušetříme Lovakose. Kuny. Doufejme, že to je poslední kruháč a pak už pojedeme jak s tureckým hodem. A již si česká Felicie letí, letí, letí. Letí, co? Nejlepší auta. Za mě ještě jako Škodovka Užovka. Užovka. No, z pětky. Tak, no jasný. To bychom byli ještě na začátku možná, nevím čeho, Rakouska. Ne, my to Rakouští. Ano, děkujem za shledanou. Ragat tunel, jo, ten je malinký, já myslím, že máme dlouhý tunel. Už máme asi čtvrtý, teď projetý a jedeme krásně, rychle, pitě a Ládičku. Normálně na Pardubice. Perfektně. A máme další jugoslávský tunel, který nás dovede až na Cumel. Cumel? Ano. A vidím furt jenom Pardubice, Labe. Tady to je nejkrásnější. Ale Lidl, to je Lidl, ale nevím kde, to bude asi dole. Jo. Nevím, že koupíme někde cíl, ale když tak asi nám. Po levé straně rieka, to je... My jsme v Česku. Co? To jsou český nápisy tohle. Už jsme doma, myslíš? Ještě ne. Ale my jsme takový rieka, což není úplně český. A to je nejbližší moře, když chcete nejblíže, kde je moře, Chorvatsku, tak to je rieka. Aspoň teda si to myslím, ale nevím to přesně. Děkujeme. Čtvrt na 12, ale máme 620, takže moc jsme úplně neujeli a teď to pojede. Já bych dal, jste někdo pro, že bychom dali benzínku? Chcete si na záchod někdo, když tam budeme? Asi jo. Tak dáme. Můžeme? Jasně. Benzínku a já bych teda vzal nějaký benož možná. A podívám se na ty cigarety, jestli teda koupím. 5 kartonů. Nebude 5 kartonů, ať máme na cestu, ještě budu samozřejmě dárkose. Benzinka? Benzinka, kakaka. Benzín je taky může být jo. Ale já chodím normálně do přírody. Tak máme teda 5 kartonů cigaret, já pak si vám kolik stálo. Já teda popojedu na parkoviště a pak půjdu být kafe, jo? Vidíš, jenom tady popojedu, tak koupit kafe, jo? To nejdeme. Teď já popojedu, až tady můžu...
Jo, tak počkej, momentos, jo, já tady popojedu, ať tady můžete načepovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Co jsi to, Láďo řek, já jdu najít, jo? Jo, peněženka. A kafíčko, jo? Kafíčko. Kafíčko! Láďička nevidím. Konečně někam do Křoví. Takže doufám, že se nestratí. Není nikde. No, Láďo! Láďiku! Láďičku! Jo, pojď, hodnej. Tak, kde jsi byl? Ty můj kvítku medový. A našel jsi to? A byl jsi, pojď vevnitř. No, konečně. Vevnitř nebo venku? Venku. Nevadí, pojď si sednout, Láďičku. Jo, zapadl. Do autíčka. Ty jsi zlej? Já už jsem přemýšlel, ty vole, jak se to, ano. Do Pardubic? Ano. Tak pojď si sednout, to jsme rádi, pojď. A já ještě koupím kafíčko, pojď tady si zakus v autíčku, pojď. Já můžu. No tak to můžu od začátku, ne? Jo. Nepadeš. Ale jí zaplet babu. Jo? Tak pojď si. A tady je naše značka. Tady. Máme Ládička, já jdu pro kafe, jo? Ládičku, klidně si stáhně okýnku, zakus si, já jdu pro kafíčko, jo? Našli jsme ho, Jitičko. Tady je schopná mě navigovat. Perfektní. To byla v popisu scénáře. Čupinky, otevřil jsi okýnko, Ládičku? A jedna. Okýnko tady jsem otevřil, jo? Jo, děkuji. A tady máš popelníček. Já nechám dveře otevřený. Nebo jak chceš. No ne, dveře ne, tady blbý to, víš? A stojíme blbě. Jo. Aby nám neutrh. Takže musíme. Kafíčko, kafíčko jsem teda koupil, to, ty máš laté, já mám něco podobného, stálo dvě kafíčka 5 euro. Děkujeme fanouškovi, toto vlastně dal fanoušek ještě o 5x27. U Milanosa, nevím teda jméno, ale sleduju to i s manželkou. Děkuji a ty víš, kdo mě dal tento pytlíček, ten jsem využil. Tak, jinak teda vzal jsem ještě 5 kartonů cigaret, každý dostane dárek karton cigaret, jeden nechám ještě na cestu a jeden ještě pak rozdám. Hodním třeba Lábusovi, tam je Deborosovi všem. A platil jsem, aby jsme viděli ceny, co jsem teďko dočepoval benzín, 227 euro, ale já jsem dočepovával, benzín jsem čepoval, moc nebylo jakoby litrů benzínu, 95, já se v tom nevyznám, za 22,79 jsem, za 22 jsem kupoval. Benoš, to znamená, že 227, nějakých kolem 200 euro, jo, 200 euro 5 kartónů cigaret. Jo. Takže to je nějakých kolik? 200 euro, kolik je 200 euro? Nějakých 4,6, 4,6. To asi koruje euro, nebo tak nějak. Je to levnější než u nás ty cigarety, to, děkujeme. Zaokrouhujme to, ale... Je to levnější. Takže vyplatí se kupovat benzín a cigarety, to jo. Tak a my pokračujeme směr kam, Ládičku? Směr dopředu hlavně. No. Do Bodantě. Vyhrál Sivíčko, to je tvoje. Sivíče Svíčka. Takže teď jsme vlastně Vysoké Mýto, tam dostaneme lístek a jedeme. Druhé je Mýto kde? U Chodci. Tak a ty se dodal. Kousek. Tak my si vezmeme žetoneček, nebo ten papíreček. A se dodal. Udělal jsem takzvaný minel nebo mailku. Asi nejbližší moře asi je ve Slovinsku. Než ta rieka. A myslíš, že máš blízko? Co? V čem blízko? Ty jo, kolik to může být? Třeba, nevím, no, 200. Ne. Slovinsko? Nevím, ale já mám navigaci. To je první hledání sirek, takže Ládičku. Uděláme to úplně jinak. Víš, jak to uděláme? Já jsem tu dvorní hlídač zapalovače, to znamená, ty si zapálíš, na, Ládičku, jo. A zapalovač mě, vždycky mě ho vrátíš, jo. A já ti ho vždycky dám, to jsem to vychytal, viď, Jitiško, perfektní. A máme to 570 km do Brna, cesta je krásná, tady muselo pršeti, Ládiček si hadá a my jedeme dál. A
máme trošku furt kolony, vždycky boku jedu, ale nevím proč, tak nevidím žádný míto, takže nevím, jestli ty kolony jsou fakt takhle dlouhý. No, ale možná člověče už tak popojíždíme třeba, nevím, půl hodiny, 40 minut, jo. Takže máme 537 do Brna a aktuálně čtvrt na dvě. Takže až se tady z toho dostaneme, já si dám ještě NOčko, to zrčím čopu, už cítím trošku únavu, takže si dám NOčko dvě odměrky. A tak vlastně já potlačím talíci, poběžím a Ládi, že bude řídit. No, jo. Jak se dám, Maruš, takový ty moje píčoviny, jak si dávám. Karino. A jako víš, jak prší a vy všichni spíte, tak taky mě se chce spát. Teda ty nespíš, ale no. Tak nebudeme spát. Ne, spěte, to ne. To ne. Spinkejte, já mám takový NOčko, to je takový něco jako kafe, ale úplně jiný level. To si dám a takhle mě mají budu tak ještě u toho tancovat. Jako psychopat dostaneš slevu, plagatost a jít trošku k tomu. Můžeme zjistit, že jdeme hroznou dobu, teď už se to zrychlilo, ale nevíme proč. Žádný mítný, žádná brána, žádný bouračka, sjezd do nějakého jednoho kruhu, nic a teď už to trošku jede. Ale proč to nejelo, to je záhada. Jo, tak zase jdeme to na Graz, tak já nevím, jak to je. My se hodíme v oku, jestli tam bude ten Arny, vi? Na kafe. Měl s náma trošku jako nás vypek. Pítičko, hele, dívej. Nemáš? Víš, jaká zvipek ten? Rakušan minule. No Arny. Udělej oko, jestli. Já, vysrat, to je divný, jo. A říkal, že jste se neviděli leta nebo co? No dlouho jsme neviděli, tak... Já jsem mohl čekat. A čas musel jméně, jo. Ve 3 hodiny, já nevím, kde on lítal. Dneska znova? Dneska ne. Kdyby byl na blind. Tak co bude, v sobotu asi bude doma, ne, se fláka. Co by dělal kde? Víš, jaké počasí? Já nevím, já ho neznám. No. Bys to poznala? Nebo nepoznala, poznala. Kdyby ho poznala, bys to poznala. Tak a my jedeme z Dymiarku u Slovinsko. A ty se jdu Dallas a drž nám palcos. Zdejně míto, Slovinsko. Teoreticky. Tak, je to teda do jednoho průmu, nevím proč. A čekáme tady zhruba další půl hodiny. Perfektní. Děkujeme, perfektní práce. A my stále pojíždíme. Tak, já jsem to vypnul, máme jsou policajti, nevím, co dělají, něco kontrolujou nebo co. Takže to se nám úplně nedaří. Úplně jako a jedna pivozíček. Co? Jestli jsou za náma auta ještě. Jo, z kolony obrovský. A co je vás? Tak lidé, šel jsem až tam. Skoro se děje a nemají mě vyhodili a vlastně všichni ostatní vyhodili. Takže nevím, co tam je, ale vůbec nepouštějí. Perfektní. Perfektní. To jsou kolony až v západě Německa. Chce nás jí, no? Jo, udělá mě policajtka, víš, a jdu pryč. Tak já nevím, co tam může být, mě vyhodili. Všechny, co tam šli, se podívat, tak je vyhodila. Ať tam nechodíme. Ale jako zrovala ještě. Tak vůbec nevím, co se děje. Jako co? Proč? Jaká bouračka nebo nevím, co se tam děje. Tak a my se dozvíme, a se dozvíme, tak se vy se taky dozvíte. Bude to nějaká dopravní situace. Zvláštní, ale. To se znamená pouštět dálnici a my jsme tady v tom. Dálnice je tady a my jsme pouštět dálnici teď. Jo, my pouštět dálnici. No, my pouštět dálnici. A my jsme prdeli, vole. My budeme couvat, jako když bude někdo chytrej a vycouvá to tamhle, těch pět aut, tak tady takhle dálnici. Když ne, jak jsme v hajzlu. Jsme v hajzlu a je to v prdeli. Dobro, takže uvidíme, jestli tamhle ty začnou couvat, a když se jako bude, nemůže couvat, že jo, ale... Jo, couvaj, couvaj. Tak, to možná vycouváme, možná tady z tady ty krabiny odjedeme. Tak, co se jdu dělat? Takže nevycouvali. Doufám, že nás pustí dopředu, tam už jsou ty dopravní jako lidé a
podle mě tam byla nějaká hromadná autonehoda. Podle mě se takovýhle třeba na té trase a úplně to uzavřeli. Na to už jedou. Jo, a už se, jo, oni to pouštějí tamhle tudy. Nějak. Takže snad, haleluja. Hodina v trapu, minimálně. A mi jeden Dallas. Takže policie, všichni odjíždějí a už vlastně jedeme doleva. Podle mě opravdu si myslím, že to byla hromadná nehoda. To je můj názor. Jo, hele. Kravičky. Jitko. Doplň. Dobrož, takže jedeme. Hodina za trapu, ale jako nic s tím neuděláme. Bohužel, tak to je a tak to je. Ale lépe dojet. Pozdě než? Tak, nejpozději. Jedeme pouhý tunel, ale nevíme, v jakém jsme státě. To jsou malé pink. Tak, kde jsme, nevíme ten kde. Ale zeptáme se našeho cestopisáře Ládička, kde jsme. Ty jsi myslel jako mě? No. Slovensko. Perfektní. A první benzínku zastavíme, dáme si občerstvení a půjdeme s pískem. 500 metrů benzínka, benzínka nebyla hrozně dlouho nikde, 4 na 4 a do Brna máme 440 km. Co? To je bůh. A to jsou pro... To jsou malé věci. To jsou malé pink. Tak, dáme tepláky, ládičku vinový a co chcete, to je vaše přání, je mimo rozkazem. Čekujeme benzín. Já si myslím, lidé, že jsme ve Slovinsku, já bych řekl. Mně to připadá Slovinsko. Jmenuje se to jmenuje Voda Zrak. Ty už taky nevíš. Ne, počkej, Voda Zrak, to je na vodu. Tak, to nevadí, ale já to vezmu. Hodíme oko, do ní se tam mají. Tak, benzín nepotřebujeme, tady je jenom diesel. Já jsem si říkal, tady nestojí. Jsou velký kolony. Tak to mají benzín všude stejně, skoro drahej, ne? Takže já pak přiťuknu jenom někde malinko. Ale ještě prosím popojeď, já si potřebuji zapálit, pač na peníze nelze. Jo, jinak jsme našli teda v teplákách další cigarety, jsme našli. No, super. To jsou marky a nebo dny, tyjo. To jsem kupoval ještě asi v tom Penny. Prosím, že to nevyhazuj to, aby nám tady nebouchne benzínka. Tak, perfektní, my teda dáme tady, počkej. Tady nějaký píčovina, to je jedno. Tak, já vstepink. Benzínka je tady 180 milionů lidí a ve městě mají ani polívku, ani hodok, nic. Tak prostě na záchodě to bychom čekali do zítřka. Pište si tam jenom to, někde ke stromu. Já nepotřebuju chcát. Vydržíte? Tak dobrý, tak pojedeme. Tady to bylo špatný to zastavení. Tak jedeme dál. Proč nic, jedeme, to jsme netrefili, nicméně Ládiček má druhé cigaretu od rána. A máš tady něco k jídlu? Co? Chleba nebo mám! Něco, jo, no tak popovědím tady v dohledu, tady to, se na ní vystoupit z auta, tyvo, co to tady je? Co to tady kurva je za benzínku? Počkám stopping. Dobrož, takže my jako klasický Čechoslováci máme paštiku. Takhle hromadnou benzínku jsem v životě neviděl. Když jsem dal něco zadarmo, nebo tam obsluhuje kočanda bez plavek, já nevím. Tak, jedeme dál. Nakonec jsem mi uprosil, že si vzal tu limonádu žlutou. Jdeme se podívat, že bych chtěl párek, kafe. Počkej, si ještě vezmu ty eura, moment. Poznáváte, kde jsme? Ano. Rakousko. Tak, jdeme na benzínku, uvidíme si tam jurek. A zda. Uchožené chutové buňky, tušky. Máme tady takové
Malinkatej minel, pojď Maruško. Ono prší. Který se jmenuje, kde jsme? Slovinsko, tak to je malý věc, Maruško. Já myslel Rakousko. Jo, bylo. Paniny, třikrát paniny, k tomu bude 3 kola a kafe. Nevím, kolik to stálo, to je jedno, ale něco to stálo. Ale brambory nechtěli. Jituško, tak prosím tě, kafičko, jo. Každý dostane paniny. Je to teplé do bříška, jo, teplé do bříška, každý dostane paniny. Je tam někdy paniny? Jo, tak paniny, je to hořátý. Tam nic nebylo takovýho, víš, jakový párek. A co lepší? Teplý, jo? Byla k tomu kola, kdyby jeho chtěl. Chcete do kolu? Ne. Co? Kola. Já nepiju te sladký. Jo, ty jsi zás kolu, Maruško? No. Tak já to pak vypiju, to je jedno. A kafíčko, máš tam co? Cukr a paniny. A mlíko, jo? Jsem tam dal. Cigarety ještě máš? No ale kola je sladká, já to nepiju. Tak já ti nedávám, ne? Jo, dobrý, no. Ale já jsem tam myslel ještě cigarety. Mám. Ještě, jo? Máš. Tak to dám pryč. Tak, všechno teda máme. Jak jsme to s vínem, ať nemusíme zastavovat. Máme, jo? Papej je to ládičku, jo? Papej. No. Tak já si dám enočko a pojedu jak blázen. No, to si dělá. To vždycky si dává Anži, paníny. Paníny. Já se šeptám, kde jsme. V Polsku. Jo. Ne, tak dobře. Já jsem myslel v Rakousku, tak jsem ještě v Slovensku. Tak já všechno vyhodím, dám si enočko a ty jsou dost. No i tu už máme sebe tři bundy, tak. Jo, tak já si trošku ustrojím, aby se můžeme větrat. To znamená, já si vezmu i to, čepici. Tohle je čepice. Já bych pak chtěl jít rovnou do blázince. Jestli by to bylo možné. Havličku brod. Půjdeme Havl brod, Jituško? Nebo bohničky si dáme? Jo, do někam, já nevím. No. Tak, nebudeme zdobit Jituško. A ty se jdu dolaz, nebo dostaneme přes držku. Není to italský paniny náhodou? Ne, italský to nebude, ale je to tady všechny. Protože to byl vlastně Fantoci paniny. On se jak jmenoval Fantoci. Ale si to by nerozil asi, jo? No, teď do blázince, rovnou, bych dělal lepší fotografii. A? Patříme všichni, jo? Maruška jediná, a ne, ale my tři jsme jasný. A ty jsi udal. Kdyby na mě skočil, tak už jsem nesedl. No to jo, ten je obrovský rokinek. A je to zřejmě tady Mýto Rakousko, si myslím. Takže my asi už teď jdeme do Rakouska. Teoreticky. Tady to byl Richie. Richie? Bulldog. Amerikan Bulldog. Americký Bulldog. Stále prší a teď píše kamarád, že jsou všude velký povodně, záplavy. Slovinsko, zatím v Chorvatsku. Včera to byl masetr, že jo, ta bouřka a to. Teď ty vlny, víš, Tituško, to je hrozný, to bude. Takže jsme jakoby to, utekli jsme tomu. A ty jsme dost. No, utekli jsme tomu. České vozítko předjíždí všechny auta. Toto krásně jede. Neuvěřitelné. Tak to já jsem teda nevěděl, to jsou informace, jedeme teda na Vídeň. Že Maruška pochází z 5 dětí? Jo. To jsem nevěděl, nikdy jsem se nezeptal. Jo, to jsi se nezeptal. 4 holky? Jo, jeden kluk. A stříkáš se s nimi nějak, nebo žijou ještě? Jo, moje zemlí žije, ale žije, ale... No tvůj. Bracha, nežije. Můj bracha už nežije. Jo, aha. Já už pamatuju. Jo. Já jsem to v Karolíně. Aha. Fakt. No, no, jim bylo i klid. To jsi asi říkal, že... Jo. Jsi znala, jo? Znala jsi, jo? No, já jsem bylo. Tyjo. A ještě máš teda 4, jo? Segrý, no. Já jsem se to nikdy nezeptal. Nikdy nezeptal. Nikdy. Ty jo. A Ládiček pochází, kolik máš nějaký sourozence, Láďo? Láďo už nemá nikoho. A měl nějaký sourozence? Měl bráka, měl tam zlediku, 57. 30. červen. Ty to si víš? A já už sehrál asi je to asi 4 nebo 5 měsíců. Ty. Je to tak Ládičku? Jo. Ládičku.
Moravců. Jo, Moravců. Ona mluví o sobě. Ne, o Vladi Mládičkovi. Ona nemluví o mojí. Já myslel o tobě, jo, o Vládičkovi, o Lábusovi. Já mám 900 rozenců, všichni, co živí. Jo, fakt máš tolik, jo. Určitě, my jsme se vidí. Já jsem to životě neviděl, já jsem se neptal, Láďo, ty jo. No, proto ale všichni, co to říkáte. To čumím. No, když se mi nejkynul neptá, tak já to nemluvím. Jituška teda akorát měla jednoho vráku, ne? Jenom jednoho zněla. Jo. Ten umřel, to jsi mi říkala. Auto nehoda. Ty jo. Já tam mám taky jednoho vráku. Čreka. No, to je opak. Jo. Tam je zbral asi. A před námi jsou co za hory, Vládičku? Alpy. Správně. A jsme 100, asi 30 od Víně. Zdravíme Domču z Víně. Můžeme pozdravit, Horiško? Dobrý. Taky. Dobrý. A ty se ptal. A Domčo samozřejmě Afíka. Afík to je čivaváček. Jituška nemá moc ráda být čivaváčky. No Afík. Afík, čivavák. Kdo? Ten čivava, já vím, prostě nejčivavý. Já jsem měl štěňátko, víš, štěňátko. Mám no, čivaváky, páreček. Téďu a Afínku. Ne, to byl Pekinés, to byl Pekinés. Ta ne, ta umřela. Já Džíba. Jo, no my jsme měli Yorkshire. Pekinés, to jsou ty malé pejskové, ne? Taky umřeli, no. Taky umřeli. Jo, vypadá jak kočička. Jo. A Birnos. Já jsem si to vždycky A vynadáme Igimu. On to chtěl. A vlastně zítra také bude. Čo? Čo? Prosím tě, Jituška s tebou chce mluvit. Do videa. Ty nadat do videa, ne. Dobrý, no, ale já potřebuji nějaký klid. Má klid. Jo, pozdravuj. Zdraví tě a teda zítra uvidíme. Nebudu tam, já tam nepůjdu. Jo, ona nepůjde tě pozdravit. No, zítra jsme domluvili, že tam skuceme nějak kolem obídka, nebo si dáme vidět. Přijdeš, ne? Přijedeš? Jo. Tak si dáme vidět. Jo, já určitě. No, Jituško, ona tebe sere. Jo, Jituško, máš tam přijít. Já potřebuji mít klid taky. Jo, ona musí mít klid taky, neotravuj, ale když tak se já ji zkusím ukecat. Jo, tak si ještě dáme vidět, jo? Jo. Tak je bingo, čus, jsme u Vídně, u Vídně. Jebingo, čus! Čus! Jebej. Taky Tuška ještě uvidí a necháme to stádio open. No, tam nepůjdu. Jo, tak ne. Magor, se dívat na toho Libora Beránka, tohle, to není normální, ale... Magoři, zahvíj. No, tak ale... No, tak uvidíme, necháme to open. A před námi je Vídeň. Za chvíli Czech Republic. Vídeňský tunel, neboli Vídeňák. A ještě jednou zdravíme Domču. A posíláme pusu. Domču, paninku. A samozřejmě Tafíka, čivaváka. Trošku mi to připadá jako Sydney. Austrálie. Za chvíli ještě budou klokani. Ty blíny, větrné, binokio.
teoreticky jsou toto hranice, ale prakticky to ještě nevíme. Co si o to myslíte, jsou to hranice? Tady to ještě máme napsáno, ale to není ještě Československá republika. Takže máte takovou, budeme v Československé republice. Ano, město Bína, které se jmenuje jak Ládičku? Mikulov. Ano, správně. Mikulov, Ládičku. Já povědám dobré. Říkáte to něco? Někde volně Kaťo. Vy si myslíte třeba, že je Mikulov přibližně? No, úplně. Není hloupej, pozor. Ládiček není hloupý, u nás houpe celou dobu. Tak my si dáme... my nás pane houpete. Dáme si teda benzínku, tam si zastavíme, kdo chce kafíčko, kdo chce co chce, tak všichni si to dáme. A budeme pak pokračovat tím už asi směr až úplně do Big Bangeru. Děkujeme. Ne, tady je hrozně tady benzín, takže tady skoro za 40 korun. Vzal jsem jenom za 200 korun, pak ještě vezmu někde dál. A chcete někdo teď na záchod jít? Ne, já ještě nepotřebuji. Fakt, to se drží hrozně dlouho. Tak pak zastavíme na další zastávku. Jo, benzínce. Já to potřebujeme. Někdo chce nafasovat vínečku nebo něco teď kon? Mám ještě vzdát? Zatím ne. Ne? Já už musím brzdit. Tak... Já vím, tak jenom abychom tak nezastavovali. Víš? Dobro, tak já to zaplatím, jenom za 200, jo? To je zbytečně jakoby drahý, to je asi o 6 korun. Já si myslím, že o 6 korun. Jsme za hranicema. Takže nebudeme prostě tady jančit, to je škoda. Tak, já nevím, proč nechci na záchod, to je nejmáš zvláštní, ale já si prostě půjdu. Platím za čurání, to si radši dojdeme ke stromu. Nicméně, byl tam tedy fanoušek, všechny vás pozdravuje, pozdravuje chlapák, nicméně prý skončila nějaká spotřební daň, ano. To znamená, že ten benzín bude takhle všude drahej. Momentos. No já nevím. A všichni, to je, zapomněl jsi půjčit? A pejte, já si ho vzal. Pejte tak... Jo, i tu řeště vrátím. Já bych chtěl připálit. Můžu tě připálit? No. Já ti ho připálit. A pejte, já ti připálím. Pejte, skončilo ten spotřední daň. Pozřeď, prosím vám. Takže to bude všude jako drahý, prej. Pejte, tak ten všude drahý, víš? Dobro, takže to nevadí, my jsme vzali za 200 a my budeme pokračovat dál a pak vezmeme dál. Spím. Za chvíli bude Brno, dáme tady plnou nádrž, ten benzín asi bude všude, asi stejný. A teď už teda všichni, kdo bude chtít na záchod, kafíčko, jo. Tak to cvakne, ne. Kde je benzínka? To nevím teda. Kde tady byla? Pokračujte 7,8 km. Kde tady byla? Mladíčku. To je vymazána z mapy, no tak co? Takže my jsme se tady projeli a dáme si další benzínku na 100%. Děkujeme. Kde je? Další pakus. A když máte benzínka? A, ano, že je tam benzínka. Zajímavé, že tam vlastně nebyla, a tady je. To si se trochu teda tamhle seknul. Tady je benzínka. Je to až tady. No to malinko. Ježi, proč tady tady kau? Potřebuji natankovat. Ale jakože tolik frontos. Je on tady nějaký asi levnější. Podívej, tady za 37 pade a tam bylo o 2 koruny. Tak to je asi nějaká vyhlášená benzínka. Protože to je fakt jako levnější. Dobrož, takže my to nějak dáme. A Ládičku, ty bys chtěl zapálit? Nebo... A proč si nezapálíš? Protože tady je čistěno, vole, benzínu. Tak to už jsme pryč. Nicméně, kafe mimo provoz a i toalety mimo provoz. Chápete to? Všechno mimo provoz? Jo, takže i tak bychom tam nemohli ani kábes, ani toalety. Jo. Vajnost máte, jo? Cigarety máte? Teď si kolik ještě můžu zakouřit. Od rána si nekouřil. Letos. Dobrý, takže jedeme. Jedeme prostě. Uvidíme, kdo jedeme, ale dojedeme. Ten zač bolest. Aničku, kde jsme? V Čechách. Perfektní. A? Cesty, kde? Jo, ale město nevidím. Vysoké. Mýto? A já jsem si dal káves. Vysoký mýto tohle. No, já jsem doma na hadros. Vysoký mýto. No, svědím to, že víš, jak prší a zaží se to. Chceš do kafe ještě?
Když kafe. Byl tak hodnej, já bych si dala teda. Jo? Ale když taky kafe? Ne, ale ještě děkuju. Třikrát kávy, co? Může, tak si dáme na půl láďo třeba. Ne, půjdu. Tak pojďte si třeba ještě protáhnout, nebo co chcete, no. A jsem tady hned. Tak lidé, nakonec jsem si to ještě malinko vykous a jel jsem po dálnici od Mejta, která je vynikající, ale špatně jsem pak odbočil, tam se to nějak překopávalo a možná jsme si zajeli další 10 km navíc. Ať to máme, to znamená, že už máme čtvrt na jednu. Kolik že je? Čtvrt na jednu. A kdybychom byli po starý od Mejta, tak jsem doma, tak jsme tady tak před půl hodinou. Čtvrt na jednu, já jsem zajel další 10 km, trošku nezlob jsem, protože já jsem dementní a mám to tady zamlžený. Takže jdeme celý den normálně. To jo, no. Musím vás pochválit, obrovský pochvál. Ale chválím vás, že jste dali na jeden zátah a víceméně jste byli v pohodě. Nebo ne, víceméně, úplně jsem byl v pohodě. Já jsem úplně šílená. To jo, ale že jsi byla hodná na mě. Jitoška, ale teď už jo, protože já jsem nechal to. Jo, tak, Jitoška byla hotová, proto byla mě hodná, jinak byla zlá. Ale trošku prší teďkon. To by to nebude pršet do toho? Já nevím, mě je to jedno, ale já mám techniky a tak tam zastavíme. Ty cesty úplně šílená. Já vím. Už já jsem tak unavený, já jsem větě musel na kafe, normálně, fakt jsem si teď už na hovno. Nicméně za mě můžu říct vynikající výprava a můžu říct za můj nejlepší zážitek, když se rozloučíme s Jitoškou, Arnyho muzeo. Muzeu ten jak to nebyl, víš, nebyl kafe. Že tam nebyl, to byl můj nejlepší zážitek a pak samozřejmě jakože moře, jakože celá ta výprava. Protože kdyby se mi se líbilo z té výpravy, a tam jsou policajti. Už jdete, tam stojí. Jsem správně, jo. To by se mi se z toho líbilo z výpravy? Jo. Jo? To co? To jak jde to, já se tam už zatočit. To jsem blbý, že nevidíme nikde už to je. Tady. Jsem dobře, ne? Jsem? No jo. Už to jako jíš? No, jakože velký svak mě přijde. Máš ráda i tušku trošku? Já jsem z toho úplně šílený. Já vím. Já jsem tohle to neměla dávat. Já vím. A dalo to, i tušku, dalo to. Bylo to krásný. Byla to zkouška odvahy. A zase, jako, kdy se podíváš naposled, nebo zase k moři? Ne, i tušku. Laličku, jsi to líbil? Vynikající. Víš přesně třeba, kde jsi byl? Jo, dobrý zájezd. Já vím, Jituško, já jsem se snažil, víš. Na tohle nedám. Co? No je tu strašně moc hodin. Já vím, Jituško, já to beru, já to chápu, to jo. To jsem fakt čuměl, že jsi byla v pohodě, jsi na ní moc nadávala, ani jsi moc nemlátila. No, nejsem v pohodě vůbec. Já jsi byla, ty jsi občas teď usínal, Aninko. Zajímka. Je strašně moc hodin to. Já vím. Tak já ti dám to, co mi ti dám, co bude štít a uvidíš prostě co zítra, no. Nebudu tady něco vymýšlet, že jo, jsme rádi, že jsme dojeli. Tak já ti půjdu doprovodit, dám ti nějaký plastose, co bude štít. A co bude štít ti dám. Tady, já tady nechám určitě nějaké světla, víš? Tak to nechám určitě světla, to uvidíme. Tak už já otevřu kufr. Já si můžu jasně vyčurinkat. Jasně, vyčurinkat. Tak počkej to, tak já si dám stopping, moment. Ale jsi tady má tašku. Jo, tak já dám ti Jituško, takže taštičku. Já už mám tady taky vybitej mobil. Tady. Baterie dám vybitej mobil. Nevadí. Ty nemáš to? Mobil dobitej, Maruško. Prosím, nemáš mobil dobitej? Na lampičku jako? Nemáš mobil dobitej náhodou? Tady má tašku. Jo. Mobil tak nemáš dobitej náhodou? Mobil svůj. A máš tam lampičku, světilko? Půjču, abys mi to na chvilinku, já bych se jako posvítil tady, víš? No počkej, takhle to můžu posvítit. Tak to je těžký, jak se to zavírá tady, víš, jak to tady je hrozně těžký. Přijedám teda karton.
karton a dám, já nevím, co chce za vajnosti, nebo co chce, víš? Stůj. Ty jo, škůlka, já ti, aby tě nezmoknu. Tak počkej, co jí teda dám? Tu tašku ji vezmu. Karton jí dám. Já nevím, co ještě chce, jestli chce vajnosti, nebo co chce. Ono už teda, asi jo, už tam, rozmazaný. Jsou to podmínky, lidé, opravdu tato výprava už se nikdy bude opakovat. Já se to zabouchlo, děkujeme. Jdeme se dál tady na zem. Kam to si dá, ty tuško? Tašku. Hele, tak tady tušku, tady je kol všeho, já ti ho zdám a já pojedu, tam to si dát, tašku tady máš. Kde mám tu tašku? Tady si mám v ruce. Ty, no. Já jsem sice úplně šílená. A tam to chceš dát, tašku, já nevím. Já nevím, já tady nevidím, já mám... No tak já ti svítím. Já nemám ani to baterku. No, hele, tady máš karton cigaret. Nevím, co jsi prosím přinesl z alkoholu, mi řekni. Jestli chceš rum, vodku, víno, řekni, já nebudu, moment. Ty jsi říkala na přivítanou, že no chceš. Dobrý, tak jo, no. Ale já to nebudu pít, já nevím. Pitušku, já jsem řekl, dáš na přivítanou, no. Ale já jsem měl špatně z té cesty, no. Tam máš ještě ty limonády, chceš přinést něco jim dát na přivítanou? Ne, teď, až staneš. Pavle, no, pojď sem prosím tě ven. Na chvíli. Budeš něco na přivítanou teda? Já se zeptám. No tak já, ty buď to jo nebo ne? Já nemám čas, tady bude prší. Pavle, co chcete? Chcete rum nebo víno? My jsme přijeli teďkon, víš? My jsme přijeli. Chceš rum? Ale víno... Já něco nakombinuju. Víš co, já něco přinesu, jo? Cigara, je karton cigaret, já něco nakombinuju, jo, Jituško. Někdo má rád to, něco ono. Ono fakt prší hodně teďkon, silně. Teď prší silně, Jituško, fakt jako by pršilo. Hodně silně. Ty vole, to bych tam chtěl být. Teď tam bude řešit, ty vole. Tak ona není úplně normální, že jo. Teď bude řešit, jestli tam chce víno, nebo chce, vole, vodku, nebo chce, víš. Jituško, prší hodně, já ti něco dám. Prosím mě, hodně prší. Já ti dám nějakou tašku. Něco si tam nahážu. Co tam řve? Co? Nevím, tam řve, zase blázen bude týkno. Ty vole, zaplať vám, už jsme u konce této akce. Víš? Ty vole, to je fakt bylo to masakr. Jako kdyby tady nebyla Maruško, tak už tam nemají blázinci. Já tam řve jak šílená zase, ty vole. To prostě už není jakoby úplně jako, že člověk, nebo člověk. Jako, to už je zvláštní jakoby herec. Nebo to už je jasný 100% herec. Počkej, tam dám nějaký víno. Víš co, tady to... Ale ještě jí dám. Tady v tom dešti. Tady prostě budu hledat. Tady prostě šláhnu na víno. Dám jí jedno víno. Druhý víno. Pak jí to dám třeba zítra prostě. A dám jí tam vodku, jestli najdu a ruma. To tam zvedli, vole, ten bláka. Kurva, fix! Ty vole! Co je tuško? Ruma? Kde je ten kufr? Co? Tady si kde je ten kufr? Jaký kufr? Já nevím. Takhle to řekl. Kde je ten kufr? Nevědím odkud, vole, dám jedna rumy. Dvě rumy, dvě vína, vole. Na to nemusím s tím teď zabývat. Jituško, tady jsem našel dvě vína, dva rumy, tady máš nealko, já prostě tady nebudu v tom dešti hnusným byl jakoby řešit, víš? Jo, ale... Já tam mám jakoby, víš, ještě, ale nebudu v tom dešti zastraním, to řešit. Rumy tam jsou a to, jo. Cigarety máš karton, tašku máš. Jo, pak tady zapalovače zase tady všude padají, to je jedno. Já nevím, jestli mám zapalovat. Tady, nič.
To řešíme z Chorvatska. Máš tam ještě u mě kafe, všechno je hrozně prší, já tě všechno dám i zítra. Já tam mám tady nebo tam. Teď mi tušku, hrozně prší, ne, já tě přinesu zítra, čau. Čau, já tam mám ještě flašky, tam mám i vodku, tam mám všechno, víš. Jo, čau, ale hrozně prší, víš, brutálně, čau. Čau, Jitušku. Čau, teď jsme to vychytali, zrovna tam dešť. Jitušku, dobrou. Čau, tak jsem tam dal dva, čau, dva rumy jsem našel. Dva vajnosy, tak je alko. Jo, to bylo těžší. Ty jo, to bych tam chtěl teď jít, jak ona tam jde. Jenomže lidé, to všichni jste viděli, ona normálně, tady máš Maruško tvojho telefonu, děkuji, počistí si ho trošku. Ona normálně, to není člověk, aby spala v bytě. Ona chrápala venku, nebo seděla venku a pak chrápala pod stromem. Ten člověk už není jako, že by spal v bytě. To ne, už... ona je zvyklá takhle, však já to... Ale ona to nenávidí spát v bytě, nebo ona spala... Ne, ale já to vím, ne, díky, neznám ten. Ona spala normálně v bundě. Co tak, kam jde? Co jas nemá, ty vole, já jdu už pryč, ty vole. Proč nejedem? No to couvám, tady jsou obrovský já takový vím. Díry, víš? Co tam vlastně jde? Nevím. Necháme už open, ty jo. No? Co scháníš? Jo, ty vole, to mě zabije. Jaký chleba? Ty jsi jedla kurňa celou dobu. Ty jsi hrozně prší, Tuško. Na co chleba, ty budeš jíst? Na, ale ještě na, prosím tě. Na, já musím jít, prší v obrovský maléřím. To víno ještě mě podají, jak jsem tam nechal. Já nevím, kde je. Nemáš tady žádný víno, Jituško. To jsi vzala do tašky, ne? Nevím, já musím jít. To je moc, pojedeš, dej to dám. Dal jsem nějaký víno do tašky. Netrap nás, ty vole. To už prostě, to je hrozný tohle, to je hrozný. To je hrozný. Ona prší, ona ještě jenom víno, ty ho tady zajímá, nic jim nezajímá. Jenom víno, ty vole. Ta jsem v životě neviděl, že takhle chlastá. Ta toho vychlastala takovýho haldy. To, kam se na ní hrabě ládiček. Ta jela, bole, ne. Nepak, já nájdičku nemám. Ládičku, ta je k nezastavení. Já jsem v životě neviděl, že ona vypije tolikle chlastu. Tady je díra, víš, abych to nezapadl. Díra si na tom je, že já jsem vypila za celou cestu 2 litry a půl piva. Ty vůbec nic, nepila jsi. Tak Maruško, pro tebe to spíš nebyla jakoby dovolená za odměnu a za trest. Berme to rozumně. A kdybys tady nebyla, tak já už jsem v blázinci. No já jsem z toho člověka v blázinci byl. Počkej, můžeš malinko teď, nelekněte se, jo? Nelekněte se. Jo! Dal jsem se tušky. Ty vole! Ty vole, kdyby mě proskapali zicevka z toho člověka. Já jsem viděl, to bude těžký, ale to bude takhle těžký s tou tuškou. To jsem neviděl. Ne, já to bylo hrle. Ta mě normálně úplně vysala ze všechny energii. Teď jsem se zase někde zamotal, ty. No, to vidím, ne? Já úplně jdu do hajzlu. Podívejte se. Jdeš vidět? Já nevím ani, kde jedu. Úplně debilně. Tady se zase tady nevyjedu, že jo, to je jasný, takže musím tady... Ta Felici, ale tady taky dávám ty Felici. No hele. Tam taky si nedostal. Já jsem úplně hotový už, ty, a tam mám všechno z pítušky, ty vole. To už jako, že nevíš na ní. Víš, co na ní platí jedině? Když už jsem na ní začal řvát, tak hodila zpátečku. Víš? A když jsi na ní hodnej, tak tě prostě vysírá. Ne, to je hrozný člověk. Vysává tě z... energie. Energie a vůbec všeho. Ty vole, ty prostě řekneš třeba, jak jsme se o tom boří, na té večeři, ne? Jak říkáme, Jitušku, ráno byla klidná hladina. Ale já jsem tam nebyla v té vozdě, ale byla klidná hladina. Já jsem nebyla! Jitušku, ale byla ta hladina klidná. Já jsem v té vodě nebyla! A prostě nepřizná, pak jsi mi to ukázal na mobil, no hrozný, no. To je tak hnusná povaha. To je hnusná povaha, ale ale hrozně. Má vymazaný mozek. To je, ale jo, ale hnusná povaha. Je to delete. To jo, ale ta povaha je hnusná, je taková prostě...
hnusná prostě, hnusný člověk. Vím, lepší. A dal jsem to, já jsem to dal lidi. Zaplatil. Já jsem se zase tady bubíždím, ty vole, už mě fakt praskne to. A dal jsem to. Ty ládičku samozřejmě, jakože třeba nevíš, kde seš, ale ty za to nemůžeš, jo. V těchto polích asi se nevyznám. Ale jakože, kde jsme byli, ale ona za to prostě může a ona to dělá, já nevím, jestli ta povaha je tak hnusná. Ona spala i v té bundě, v pokoji, ležela v bundě, ty vole, v těch hadrech, v botech. Jak je zvyklá venku. To už není, jakoby, no, to už nemá jako nic společného, jakoby s ženskou vůbec. Co tady po ní zbylo, ty vole, už ani to je hnus, ty vole, tady všechno vylítý zase. Nevadí, tak dali jsme to. Já teda tričky, teď si domluvíme. Maruško, já ti dám nějakou tašku, teď nevím co, karton ti dám. No. Chceš tu teď ten karton, nebo? Jak to uděláme? Ne, stačí mi to zítra, ale... Jo, já ti to můžu dát. To není problém, to nezmokne, víš, ten je zadělaný. Já vím. Jsi nějaký rumíka, vajinos, nebo co, víš? Jak chceš? To není problém. To mi to není. Zmokneš. Já pro sláma, já se provodím. Jo. Ládičkovi dám taky cigarety, já ti dám jedny cigarety, Ládičko, já přes zítra ráno, jo, máš tady u mě celý karton, ale ti budu dát postupně, protože by ti to se mohli i sebrat, víš, anebo bys to ztratil, takže neboj se, máš to tady u mě, víš, i vínečko, to si vezmeš vínečko. Stejně teď si půjdeš to udělat hají, víš, takže ti dám vínečko, no. Cigárka, zapalovač mám pro tebe, tady jsem uchránil jsem zapalovač. No, zapojď mamu. Takže ti dám cigárka, já, šírky, no. Já ti všem dám. A Maruško, co teda teď, abych ti dal? Já přijdu jak vstanu, třeba nevím, jestli kolem oběda, tak jestli chceš celý ten kartoneček. No tak jo, ale a do čeho to dáš? No to nemám právě teď nic, no už asi. Co? Tak. Já bych tam možná něco vysypal. A chceš aspoň celá rumíčka jednoho? No, třeba. Pak to zítra doledíme, protože fakt prší blbě, no. Hnusně prší. Právě proto ti povídám. Hnusně. Leka. Hnusně prší. Tak lidé, já se teď rozloučím, tato výprava je u konce, protože tam možná se něco teď stropí, já musím zkontrolovat dílo a tak dále. Takže to uvidíte vlastně v těch videosákách, které půjdou za sebou. Tak, jinak úplně na závěr, co bychom řekli výpravě? Výprava byla výborná. Jo. No, perpetuum. Ano. Tak, jo. Nádhera. Já teda můžu říct, děkujeme fanouškům za podporu a můžeme opět něco vymyslet, ale myslím si, že ji tušku necháme ve velice stádiu open. No, ještě je to. Velice open. Takže děkujeme, já jdu s vámi a to vlastně uvidíš ty videosáky, které jdou v řadě a klasicky koment a děkujeme, na shledanou. A máte ty bonus na závěr vlastně ještě k výpravě. Stalo se něco teď neuvěřitelného, co vám zatím neřeknu, ale vy se to dozvíte v těch videosákách, které půjdou v řadě za sebou vlastně. A ta výprava vlastně, co se tam teď událo. Normálně to nevymyslíš a to je neuvěřitelné, co se tam teď událo. A můžu říct ve spojení s Jituškou, jo? To nevymyslíš. My jsme úplně sám úplně za sebe k výpravě, jo? V celé té výpravě, sám za sebe asi řeknu toto. Aby jsme se tak vybavili normálně, jakože československý pípos, jo. Já ti to ještě řeknu teď úplně československý jako pípos. Dobrý to. Policie, tak mě okamžitě berou do bohnic. To je vše, co jsem vám chtěl říct. Děkuji a naschledanou.